Nyní provedeme demonstraci pálení jeklu na pracovní ploše, takže nejčastější použití vlastně pálení jeklu v pracovní ploše bez otáčení. Nejlépe je pálit přímo v přípravku, důležité je mít v rovině založený jekl, čili rovnoběžně s Y nebo X, je to jedno, ale rovnoběžně s vodící osou, a mít správně nastavené vlastně pálení. Takže já momentálně pustím samotné pálení a vypálím 3 tvary. Je to první perec, který má 50x50 mm. Potom je to oválná díra, délce 200 mm, šířka 20 mm. Pálíme nějaký 4 metrový hlín. Tak a nyní v průměru 20 mm. Tak, samotné pálení je dokončené. A nyní změříme, kolik nám to vlastně dělá. Takže máme tu mít čtverec, který má mít nějakých 50 mm. Asi to trošku přiblížím, dejme tomu takhle. Takže má mít 50 mm na 50 mm. Pak zde máme oválnou díru, která má mít 20 mm na 200 mm. Sedí. A pak malá díra, zde má mít v průměru 20 mm. Pálení jeklu jsem prováděl bez dotyku, je čistě zvážení na obsluze, jestli dotyk zapne nebo vypne. Samotný dotyk, pokud by byl jak malý, s tím drcnutím by mohl pohnout s páleným jeklem, který není umístěný v přípravku jako zde. Zde vidět, že pálení se podařilo, i kvalita pálení do hliníku a není vůbec špatná, je to páleno obyčejným agregátem na vzduchu, žádný extra agregát to není, nebo respektive o ten agregát ani tak nejde, jak o tu pálicí směs, je to páleno čistě na vzduchu.